Tak je to přeci jen pravda, že nám tady vedle naší cyklostezky, co vede z Ronda, ta od Ronda do Modříc, zakotvila už nastálou loď z Brenský přehrady Pionýr. Včera senka dovezli a uvidíme, co s ním potom dále tady podniknou, jestli to bude jako restaurací, muzeum nebo čistě jen taková kuriozitka. Rozhodně to sportovní areál pro cyklisty, inlinisty a rodinky s dětma bude velice oblíbený. Takže ať to všechno krásně fachčí, valík jarů a užijem si celou kolečkovou sezónu.